Tony. Tony, vstává. Haló. Já cvně už. Ty jsi se ani nedostal do mojeho domu. No Tony. A. Dávno jsme měli být. Už dávno jsi měl být vzhůru. Tak aspoň do toho budu vzájemně, jak jsme se domluvili včera. Tady už na nás čeká autobus. Tak ho jako budu řídit, že jo? Já budu ho řídit. Jeden. Dělá to takové blbe, že tady jsme jenom sami dva a někdy tady bude Slavenka, že jo? Ale my už jsme si na to zvykli. No zvykli jsme, že no, pojď. Tak ten autobus zaparkuje všechny, komu to překáží. Ale počkej. Počkej chvíli. Čekaj, já to tady nezaparkuji. Já to zaparkuji se. Ale, počkej. Dělá, to se asi, to jsme v autobuse, se asi pleteš. Počkej, teď, děda, Brookzen uděláme potom, počkej. Ale tam je něco nového. Tady v tom? Jo, nějaký v motelu, že jo. Tam je něco tady nového. Tady jsem svítí v jednom pokoji. Jo, ale počkej, že by nový člen Brookhavenu? Počkej, kdo to vlastně je? Nějaký noob? Nějaký noob, 1, 2, 3, 4, 5. Jaký noob? Co to? Zaťukej. Tak dobře. Děda, já vím jak ťukat. Klikneš na... Jo, zaťukal jsem, takže pojďme dovnitř. Tuky tuk. Děda, to dělá sama. Haló. Kdo jste? No my tady bydlíme. A kde jsi tady vzal ty? No, jak se vůbec jmenuješ? Já se jmenuji Noob 1-2005. Je, já to znám ještě dál, co stojánku, co sto snět. No, ale počkat, ale kdo jste? Kdo jsi ti? No, já jsem děda a tady ten s těmi modrými vlasy, to je Tommy. No, čau dědu, čau Tommy. Ahoj, Noobe 1-2-4-5. Já ti budu říkat, i to by ti taky tak bude říkat, jenom zkráceně Noob, jo? Dobře, ale musíte mi říkat i Noobe. I Noobe. No ale... Tak když budeš zlobit, tak ti budu říkat 1-2-4-5. No tak to rozhodně. Ale prostě, víte proč jsem tady? No to nás zajímá úplně nejvíc. No, protože oni mě vyhodili z Noob Simulator. Jak to? Co jsi tam provedl? No, oni mě prostě z něčeho nic, prostě mě tam vyhodili. Z ničeho nic? Ty jsi nic neudělal a vůbec ani nevíš, proč by tě měli vyhodit a najednou si tady? Ano, mohli byste udělat můj dům, prosím? No, dědo, asi spon... No, parcelu máme. Tak jestli si sedneš s námi, my jsme tady autobusem, tak jestli si sedneš s námi do autobusu, tak my ti ukážeme, kde máme my domy a ty si můžeš postavit někde poblíž. Já myslím, že bychom mohli mu dát ten dům, co jsi měl ty, akorát na jiné parcele. Ten, co jsi měl starý dům. To je možné. Ten s tím rybníkem. Já mu ho dám a postavím si druhý. Ale dědo. Teď víš, ale teď už neexistuje, teď to opustila, teď máš nový. Vzpomínáš? Vzpomínám. No tak mi dej, pane dědo, dej mi prosím ten tvůj starý dům a prosím, já si udělám svoji parcelu, takže já už jdu. Ty jo, děl, že máme nového člena Brookhaven, že jo? Pojď se mnou vedle něho, ať si nepřipadá jako, že vedle něho se sedni a povídej se s ním. Tak, Noobe, jak to bylo v tom
tam, kde jsi byl předtím. Nebylo to tam dobrý, ale nebylo to tak dobrý až tady, protože tohle je dobrý. Protože ten tohle... simulátor se ti nelíbil moc? Jo, nebylo tam moc měst, ale toto je velký, tam nebyly ani skoro zprávy, ani žádný autoshop. No, my tady máme spoustu zařízení, poměrně dost obchodů. Letiště tady máme, to už jsi možná všimnul. Ale my v New Přibulatu taky máme letiště, protože jak by jsem se dostal tady? No to je pravda, a já jenom mám příklady, ty jsi vlastně přiletěl. Jak jste si to mohli koupit, ty tohleto? No tak nám se trošičku zadařilo, podívej, máme takový dům. Kam jedeš? Dáme tomu Nubovi tu parcelu. Jo. A co vybere, že jo? No, já jsem mu ji chtěl ukázat ze zhora, jestli se mu bude líbit. Ne, prostě my uděláme tady. Jo, tady je to dobrý. No, tak tady si vystoupím a dám si takhle. Podívej se, Nube, tady na tu parcelu, co na ně říkáš? Dobrá, tohle si mi... Parcela číslo 20. Ale jak chci tady tuhletu? Kterou chceš tady? Tady tuto. 21? Ano. No, tak dobře, no ta je taky dobrá. A ten dům, no, tak ten se ti povedl, to je můj bývalý dům. A dědu, můžeš mi vybrat, kde můžu bydlet? Nemusím bydlet na této parcele. No, ale tato parcela je celkem, i když ona je blízko křižovatky, to by ti nevadilo? Ne, nevadí. Hlavně, že nahoře mám dědu a Tomiho. No a někdy si budeš pořizovat auto, tak kde ho budeš parkovat? Počkejte, já už mám auto, počkejte na mě. Jo, tak to někde vytáhnu tady, dobře? Tak. A v budoucnu ho budu mít hnědě. Hnědé. Podívej, tady jak stojím, tady můžeš parkovat. Tady. Dobře, já tam jedu. Ustoupím trošku, no, a můžeš tam zajít. Super. Tak. A podívej se, když se podíváš tady z druhé strany té silnice nahoru, tak tam uvidíš naše domy. Jo, že máme nového prostě, že jsme se o tom bavili v autobuse a už ho fakt máme nového. Jo, tak to je dobře, už nejsme sami. Jo, máme v budoucnu ještě dát další Nubové kamarády. No to si ještě to promyslíme. No tak dobře, je to dobrý, já si jdu zatím převlečt. No vidíš, že já už je převleču teď, takhle. No, tak to je dobrý dres. Tak, co třeba byste udělali video? Počkejte, on ví, že máme kanál Tommy Play. Já nevím, jestli v tom, tam, kde byl předtím. No možná jo, oni tam možná mají YouTube. V tom simulátoru, možná o nás něco ví. No, že jo, mohli bychom začít udělat to video. Tak jo, tak pojďme.
Čau ty lidi. Můžete vidět tady strom, já ten dům. Tak dneska se tam půjdeme podívat. No ahoj lidi, tak jak říkal Tony, dneska se podíváme na dům, kde bydlí náš kamarád. Ale my ještě nevíme, jak se jmenuje, takže jdeme se na to ale podívat. No, vy to nevíte, ale my to víme.